Tehdy jsem poprvé něco chytnul. Na oslavě narozenin jsem se necítil ve svý kůži. Tak jsem šel radši na prohlídku. O rok později přišel můj první nález. No a tady? Tady už jsem na vozejku. Zvykám si na nový handicap. Odkázaný na pomoc ostatních. A tady už jsem úplně na dně. A tady? Dokonce pod kytkama. Myslete pozitivně. Život stojí za to. Pořiďte si životní pojištění od pojišťovny České spořitelny. Flexi. Pro jistotu.